Josef Václav Sládek, Nic nechci víc. Nic nechci víc, než v duše klid a žádného víc štěstí. Než co ho ptáče může mít na květné ratolesti. Když slunce hřeje zvysoka a země pestrá květem. A vítr duje zhluboka a mědi celým světem. A pohybností neznat hles, jež v duše nezvádníčí. Jen cítit, jak je krásno dnes, a dýchat jen a žítit.